tady Toast Bros. A dneska tady máme zase nový video, kde tady rozhodně není Oliver Tajska. A dneska si zahrajeme zase Snitch a jde. Dnes vám ukážeme, jak si koupit. A sami nám to hodí. Takže napíšeme. A samozřejmě tenhle ne, si neuděláme, vy tupí. Mladý. A tak třeba Abi dadi dadi da. Dilo. Tečka dadi dadi da. Znamená Gmail tečka. Váka šudá. Čtyřkrát. Jo, dobrý. Tak jo. Dobré, stačí. Tak jo. Ne, počkejte, já to udělám takhle. My jsme to udělali blbě svíku. Cože? Dáme prostě nějaké typické heslo. I uděláme sám si třeba. Já neznám nikoho, kdo má sám si vák. ASD. Ne, nefíkej. Že tohle si ten Gmail neuděláme. To je jedno. Není tady rozhodně vedle nás. Je tupovní z komentáře. Objevil se tady zvěda hlava do Libe Sedláče. Telefonní číslo, potřebuji to je jedno, prostě takhle to dáme. A pak naši aktuální mailovou adresu. Dobře. Ne, vám dáme naši post. Nedal si tam tečku. To je jedno, prostě tam dáte svůj adresu. Nebo vašich rodičů, nebo bratrů, sester, přítelky. Přeskoč. Ale nedáte souhlasem, tohle neuděláme, ne. A musíte mít mobil nebo něčí mobil. A jinak tady vůbec neslyšíte na Libora Sedláčka. Protože vůbec neslyšíte, to je jenom náš fake. A pak si musíte stáhnout tuhle věc, což tam dáte. Nebo takovou aplikaci dáte. A pak dáte tohle. A napíšete YouTube. Jo, pamatuj, YouTube. Já mám se všechno. A to by bylo všechno, prostě tam dáte svůj Gmail a čau. Ne, tam entertain ten slova. A čau. Musíte si rychle stáhnout tohle, tak dělejte, nechutný dokáču.